Druhý díl našeho magazínu věnujeme sedmičkám. Na konci srpna se hrálo mistrovství republiky a šampiony se stali rugbysti Sparty. Formát soutěže se opět změnil. Nehrálo se jako loni 6 turnajů, nýbrž pouze jeden, do kterého postoupilo 8 nejlepších z kvalifikace. Mnohé zavedené kluby na novinku nezareagovaly. Chyběly třeba loni druhá Přelouč, čtvrtý Vyškov nebo šestý Dragon. Kvalifikaci na stadionu Markéta vyhrál nový tým na české rugbyové mapě, pražský Olymp, který spoléhá na hráče z Jihoafrické republiky. O týden později kvůli potížím s registracemi nemohl nastoupit. Navíc se odhlásil i poslední mistr z Prahy a tak hrálo 6 týmů. Náš nový sportovní ředitel chce udělat trošku jinak ten systém v tom, že vlastně dříve se sedmičky sezóna pokrývala, křížila se sezónou 15. A Phil chce to změnit tak, aby prostě byly okna, to znamená, aby byla doba, kdy se hrajou 15. a doba, kdy se hrajou sedmičky, aby ty hráči mohli hrát obě varianty. Ta reakce těch klubů mě trošku zklamala v tom, že poměrně se zapojilo málo klubů, takže ještě to bude nějaký čas trvat, než si to sedne a zaběhne se to. Myslím si, že bychom se měli jako spíš ty kluby zamyslet nad tím, co chtějí hrát, jak chtějí trénovat a kdy to chtějí hrát a pak vytvořit nějaký systém, který bude vyhovovat všem a ne, že si prostě někdo vymyslí systém, který se pak bude prosazovat. Je to škoda, jenom doufám, že když vydržíme, tak si kluby na to zvyknou, protože teď se mi líbí, jak se vyhlásila nová forma kalendáře, že na jaře a na podzim jsou 15 a v létě jsou 7, tak se všichni doufám dobře připraví na léto a připraví si 7 programy. Jak to chodí mezi elitou, si vyzkoušeli Sedlčany. Prohráli sice všechny zápasy, zkušenost to ale byla cenná. Náš tým vlastně je složený z kluků, který to hrajou rok, což udělá na tom hřišti strašně moc, protože ty zkušenosti v tom rugby jsou opravdu hodně. To se nedá dohnat ani fyzičkou, ani ničím. Kluci z protějších týmů jsou zkušenější než my. Mají líp naučený pravidla, to vůbec byly, jako máme mezery. Pátá skončila Slavia a čtvrtá po porážce z Říčany Brněnská Bystrc, která se třeba podobně jako Přelouč na sedmičky specializuje. V její sestavě si při neúčasti loňského druhého týmu objevili bratři Číškové. Kvalifikační turnaj, to datum se nehodilo Přelouči, takže jsme to museli odpískat a Tomáš Krejčí s Bystrcem je nabít spolupráci, jestli bychom za ně nechtěli hrát, tak jelikož mě sedmičky jako baví, tak samozřejmě jsem mu na to kejvnul a ještě s bráchou z Přelouče jsme se přidali ke klukům z Bystrce. Před 4 rokama, když jsme tenhle tým dali dohromady, tak jsme si dali za cíl být do 4 let třetí v republice, takže se nám plní ten sen, že budeme mít možnost o to bojovat. Máme štěstí na to, že máme v týmu bývalý atlety, fotbalisty, volejbalisty takže se zaměřujeme hlavně na ten běh. Do finále stejně jako v 15-kovém rugby prošly Sparta, ta hladce, a Tatra, ta se přeci jen nadřela víc. Zápas byl dramatičtější než v červnu. Sparťané ovšem znovu uspěli, i když nakonec těsně 19-17. Během finálového víkendu ani jednou neprohráli. V tomhle zápase si myslím, že jsme měli větší nasazení, bylo to lepší, ale bohužel zase to uteklo, bylo to o 2 body, příště snad to napravíme, dáme do toho ještě víc a bude to lepší. Já nejsem úplně typický sedmičkový hráč, ale vlastně je to hrozně zajímavý zpestření a vlastně pro mě i možnost zahrát si vlastně v kontaktu předtím, než začne sezóna 15. Ale jinak vítězství je skvělý, ať už jde o 7 nebo 15. I příště u sedmiček zůstaneme. Akci ale budou ženy. Naschledanou.